Město Karlovy Vary realizovalo pilotní projekt na zpracování bioodpadu z jídelny základní školy jazyků Libušinka. Zbytky jídel, které dříve odebírali vepřince, dnes musí být ekologicky zpracovány. K tomu budou v karlovarských školách sloužit speciálně vypěstované japonské mikroorganismy. Je to unikátní zařízení, které zpracovává veškerý druhy kuchyňského odpadu a je to jediná ekologická alternativa k certifikovanému svozu. Toto zařízení funguje na principu mikroorganismů. Je to speciálně vyšlechtěná kultura, která pochází z Japonska, která vydrží teplotu více jak 70 stupňů. To je důležitý kvůli procesu hygienizace. První projekt pilotní stál 250 tisíc bez daně, zpracuje to cirka 30 kg odpadu denně. Výstup je z toho hmota, která se dá použít do kompostáren a dál to bude pokračovat na škole poštovní, kde bude nová rekonstruovaná kuchyně. Ten kuchyňský odpad, ten substrát, co z toho vzniká, musí být zahřán na více jak 70 stupňů, aby byly zničeny veškeré patogenní a nebezpečné látky. Během 24 hodin dochází k redukci objemu toho kuchyňského odpadu o více jak 90% a vzniká organické hnojivo. Takže když tam dneska dám, dejme tomu 30 kilo kuchyňského odpadu, tak zítra z toho vznikne 3 kilo organického hnojiva. Komposter zpracuje veškeré syrové i vařené zbytky ze školní kuchyně a nedojedené svačiny školáků. Zařízení ušetří náklady a čas na odvoz gastroodpadu. Vzniklé hnojivo využije Karlovarská správa lázeňských lesů.